Příjemný den, vážení diváci. Regionální zprávy televize RTM, to jsou aktuální události z Libereckého kraje. Vítejte při jejich sledování. Jablonec nad Nisou se společně s Libercem budou ucházet o evropské dotace. Zaměřit se hodlají především na dopravu, životní prostředí, zachování přírodního a kulturního dědictví, zdravotnictví, sociální oblast a vzdělávání. Jablonečtí zastupitelé schválili zapojení města do integrovaného plánu rozvoje území pro aglomeraci Liberec Jablonec nad Nisou. Díky tomu by měli mít možnost čerpat potřebné finanční prostředky z Evropské unie napříč operačními programy a dosáhnout i na peníze, které by jinak měli šanci získat jen obtížně. Je to metoda, která by měla být používána v programovacím období 2014 až 2020. Bohužel ještě nejsou dána úplně pevná pravidla, protože samozřejmě turbulence ve vládě během loňského roku nebyly asi prospěšné pro nikoho a zbrzdily i tuto záležitost. Je to velká šance pro příští dvě volební období, protože předběžný alokovaný objem peněz do tohoto území Jablonecka Liberecka by měl být kolem 3 miliard korun. To jsou peníze, s kterými potom my budeme moci pracovat. Máme to zjednodušit, je to částka, která bude rezervována pro toto území a pokud město bude schopno přijít s projekty, které budou splňovat dopředu daná pravidla, tak si vlastně z této částky bude těmi projekty postupně ukrajovat až do úplného vyčerpání té částky a nebo možnosti investic ve městě. My jsme měli první jednání přípravného výboru, který se tomu věnuje. Je to podobný systém, jako jsme tady zvyklí na integrovaný plán rozvoje města, který se týká Žižkova vrchu, akorát ta aglomerace je větší, jsou tam větší alokované peníze, tady předpokládá se, že tam budou větší alokované peníze, že v tuhle chvíli připravujeme, máme seznam projektů, které by se mohly jaksi do té alokace vejít, nicméně nejsou známé podmínky, takže je to široký záběr a předpokládáme, že určitě potom podle těch podmínek se ty projekty nebo část projektů se tam do té alokace nedostane. Ale je to velká příležitost získat velké finanční prostředky a pro město, ať se to týká dopravy, centrálního zásobování teplem, tak by to byla velmi významná pomoc. Z tohoto pohledu je podle mínění jabloneckého primátora důležité, že se stal Jablonec nad Nisou statutárním městem. Je to tak, protože ty vyjednávání s asociací krajů na půdě svazu města obcí i s ministerstvem pro místní rozvoj, tak v těchto vyjednáváních je komora statutárních měst velmi silným partnerem, která si samozřejmě hájí především zájmy svých členů a samozřejmě dobré být součástí takhle silného celku. Nakonec i můžeme konstatovat, že my jsme se stali statutárním městem, tak v komoře už tato problematika byla dávno rozpracována a všechny statutární města mají ve zpracování podmínek projektů a sestavování pracovních skupin minimálně rok náskok, ale věřím, že to doženeme. Konečná verze společné liberecko-jablonecké strategie by měla být zastupitelům v obou městech předložena v polovině roku 2015. Jan Štol, televize RTM. Školy přijaly všechny spádové děti a zároveň významně narostla míra spádových přijatých prvňáčků. S takovýmto závěrem shrnul odbor péče o občany magistrátu města Liberce letošní zápisy do prvních tříd libereckých základních škol. Přestože se město Liberec snažilo předejít úpravou spádové vyhlášky komplikacím, které se váží k zápisům do základních škol, situace i tak nebyla snadná. Přerozdělení spádových oblastí vyvolalo takzvanou zápisovou turistiku. Rodiče začali přehlašovat dětem trvalá bydliště, jenom proto, aby je dostali na jejich vysněnou školu. Chápu, že to pro některé rodiče bylo komplikované, že to možná i těžko pochopitelné, ale my jsme udělali podle našeho názoru ten nejlepší krok pro to, abychom se třeba vyhnuli i tomu, aby o těch dětech nemuselo být losováno, protože pokud bychom nechali ty původní spádové oblasti, tak by přišlo víc dětí ze spádových oblastí, než kolik ta škola může pojmout, protože se tam prostě už nevejdou. A pak by to dopadlo tak, že by se hodili děti do osudí a losovalo by se. Největší nápor u zápisů byl v letošním roce na základní škole Lesní a základní škole Husova. Liberecká veřejnost staví tyto dvě školy na přední příčky. Nicméně to rozhodně neznamená, že by ostatní školy byly méně kvalitní. Alespoň tak to vnímá vedení liberecké radnice. Ředitelé se svými kolegy vytváří v těch školách dobré klima, máme dobré technické podmínky v těch školách. Samozřejmě každá ta škola je jiná, ale ten
rozdíl mezi elitními školami a těmi, řekněme, běžnými se prakticky setřel a teď už je to jenom o té pověsti. Jedna věc je pověst školy a druhá věc je spádová vyhláška, která byla sice pro letošní rok přepracovaná podle aktuální situace ve městě. Nicméně její podoba se může do budoucna opět změnit. Spádová vyhláška je samozřejmě živý organismus a mění se, ale my jsme chtěli ho nastavit tak, aby se neměnil úplně každý rok. Takhle to je tak na 3 roky s tím, že máme předpoklad, není nikdy jistota, máme předpoklad, kolik dětí z které oblasti by nám do té školy mohlo přijít a víme, že musíme navýšit kapacitu libereckých škol, což je samozřejmě úkol především pro město, ale zároveň je to i o vyjednávání s krajem a s ministerstvem, aby nám ty kapacity navýšily. Do libereckých základních škol dochází v aktuálním školním roce přibližně 7 600 dětí, přičemž celková kapacita nepřevyšuje 8 900 dětí. Tohoto počtu bude dle demografického vývoje dosaženo až za 3 roky. Jana Poustevníková, televize RTM. V následujícím příspěvku společně zavítáme do Jablonecké nemocniční kaple a vypravíme se sem tak trochu netradičně za informacemi o ochraně obyvatel. V kapli Jablonecké nemocnice se uskutečnila beseda pro členky České asociace sester. Vedoucí oddělení krizového řízení městského magistrátu Jiří Vaníček zde přibližoval otázku ochrany obyvatelstva při mimořádných událostech a krizových situacích. Je to program, který vychází z toho našeho projektu, který jsme měli bezpečné stáří, takže my jsme se rozhodli, že budeme poukazovat nejenom na to, jak se mají starší nebo staří nebo dorostlejší chovat, když je napadne nějaký lump, ale taky, jak jsou ohroženi i jinou možnou událostí, ať je to přírodními vlivy nebo technickými událostmi. Proto jsme se rozhodli po součinnosti s Centrem sociálních služeb, že budeme ty přednášky dělat pro jednotlivé v klubech seniorů, takže ty přišla na zadu, tak jak jsme se domluvili v prosinci, myslím, když jste tam byli na té prevenci kriminality, takže uděláme přednášku k ochraně před mimořádnými událostmi a objevila se ta právě teď v tom březnu pro Asociaci zdravotních sester. Jiří Vaníček účastnicím přibližoval především události, které mohou obyvatele Jablonce nad Nisou ohrozit. Co a my se všechno dělá pro to, aby za prvé byli včas varováni, aby věděli, co mají dělat, a za třetí, jak máme připravenou péči o ty obyvatele, kteří by byli postiženi nebo ohroženi. No, bude ještě nějaká takováto podobná přednáška, nebo tím byl ten cyklus završen? Ne, ty přednášky budou pokračovat, protože my jsme minulý rok besedy organizovali a prováděli asi u 9 zařízení seniorských, klubech a podobně. A počítáme s tím zaprvé i v letošním roce a za druhé tam budou nejenom prevence kriminality a zase tam budeme opakovat i té události, které můžou jinak postihnout obyvatele Jablonce a co mají dělat, aby, tak jak jste slyšeli, že tam některé prohlásili, ježiš, to ani nevíme, co všechno pro nás město dělá. Že? Kladem všech těch akcí je i to, že vy jako televize RTM nemě pronásledujete, ale chodíte za námi, když děláme zaměstnání na školách, děláme přednášky, takže myslím, že i touto formou se obyvatelé doví, co všechno nebo že vůbec se něco taky pro obyvatelstvo Jablonce dělá. Další zmíněné besedy s danou tématikou budou v průběhu letošního roku v Jablonci nad Nisou podle slov Jiřího Vaníčka probíhat v koordinaci s Městským centrem sociálních služeb, především v jednotlivých místních klubech seniorů. Jan Štol, televize RTM. Pokud mě, jak říkám, nikdy se nic nestane ve dne. To bylo ráno mezi 2 a 6 hodinou. Říkal, jak jsme slyšeli ten šílený rachot. Už je to nějaký pátek, co se v Liberci upustilo od řidiči proklínaných botiček za špatné parkování. Systém se sice změnil, ale neukáznění či nepozorní motoristé nikoliv. Více o tom už následující reportáž. Botičky za špatné parkování přestali strážníci městské policie nasazovat už v minulém roce. Přestupek se dnes jednoduše nafotí a zanese do systému. Řidič pak za stěračem svého vozu najde upozornění, že je podezřelý z dopravního přestupku. Strážníkům tento systém značně usnadňuje práci. Otázkou však zůstává, zda nyní řidiči nehřeší více.
Určitě si myslím, že platí to, že budička má určitý psychologický efekt a ve chvíli, kdy prostě přijedeme všichni někam na místo a bude tam botička městské policie, tak určitě každý z nás si toho všimne a jako řidič zareaguje. To je nesporná věc a to určitě platí. Nicméně si nemyslím, že by to, že jsme botičky úplně přestali používat, nebo respektive v některých případech přestali používat, tak že by to mělo nějaký velký vliv na počty přestupků. To bych si nedovolil říci. My každoročně bohužel zaznamenáme nárůsty počty přestupků, ale nedovolil bych si to přisoudit prostě botičkám. Nejčastější přestupky, a v některých případech to můžeme nazývat spíše chybami, které řidiči činí, je to, že nedávají pozor, kde parkují. Pletou si, řekněme, vyhrazené zóny pro rezidenty z parkoviště na parkovací automaty. To si myslím, že je asi nejčastější. Často můžeme vidět, zejména na vytížených parkovištích, že řidiči parkují už mimo vyznačenou zónu, nebo postaví svůj vůz do vyznačeného pruhu, nicméně v protisměru. Tohle to se stává, ale většinou to neřešíme, protože málo kdy, aspoň si nepamatuju, že by to bylo v takové míře, že by to prostě ohrožilo bezpečnost plynu silničního provozu. Někdy se může také stát, že řidič přijde k parkovacímu automatu a ten nefunguje. Jeho povinnost je však parkovné uhradit. Na každém automatu je poučení, je tam i telefonní číslo, a pokud ten automat nefunguje, tak je dobré, aby řidič zavolal buď na to telefonní číslo, které tam je, na ten servis, který se stará o automaty, a pokud by se tam nedovolal, tak může se zavolat samozřejmě i na městskou policii, takže my se o to postaráme. Pokud se řidič dopustí jakéhokoliv přestupku a je o něm informován, má zhruba týden na to, aby se dostavil na městskou policii, kde může situaci vyřešit. Pokud tak neučiní přestupek, přebírá správní orgán. Výši pokuty za jednotlivé přestupky určuje zákon, který umožňuje udělit sankci od 0 do 2000 korun. Jana Poustevníková, televize RTM. V Liberci máme několik pietních míst, které nám připomínají důležité události naší historie. Bohužel ani ty se nevyhnou zásahům vandalů. V Jablonecké ulici v Liberci na počátku dubna začaly opravy památníků, který kolem jdoucím připomíná oběti komunismu. Památník v Jablonecké ulici poničili neznámí vandalové. Bohužel ho poničili tak, že jsou proděravělá a naprasklá obě skla, ze kterých je ten památník vytvořen, obě zrcadlové tabule. K prvnímu poškození došlo někdy na podzim loňského roku, druhé poškození vzniklo po silvestrovské noci, kdy zřejmě podle našich odhadů tam někdo buď hodil láhev, anebo do toho bouchl pěstí, prostě nějak to rozbil ten povrch. Výrobce zrcadla zvažoval použití odolnějšího skla, které by mělo případným nájezdům vandalům odolat. Od myšlenky se ale upustilo, aby se zachoval původní vzhled památníku. Oprava vyjde dohromady, protože se musí obě ty skla vyměnit, tak vyjde na zhruba 360 tisíc korun. S tím, že město má ten památník pojištěný, tím pádem budeme to uplatňovat jako pojistnou událost. Měla by tu škodu zaplatit pojišťovna. Památník má podobu kvádru a je tvořen dvěma pokovenými skleněnými deskami o velikosti 3,2 na 4,5 metru, tlustými 18 mm. Každá deska vážící 800 kg je zasazena do kovového rámu. Památník, jehož hlavním autorem je Petr Janda, byl oceněn i v mezinárodní architektonické soutěži. Do parčíku byl umístěn v roce 2006. Kdo jde kolem, tak se v něm vidí a vlastně může zpytovat vlastní svědomí, jestli, jak říká ten nápis dole, jestli tu svobodu chrání dostatečně, jestli pro ně dostatečně dost dělá, ale jinak tam nejsou žádné historické prvky, které by odkazovaly na tu dobu socialismu. Součástí tohoto pietního místa jsou i lavice. Ani jejich vzhled není nahoděný, připomíná rčení, které často používal Klement Gottwald k komentování počínání minulého režimu, kdy se kácí les, létají třísky. Tyto lavice jsou tak symbolem oněch třísek a tudíž i obětí komunismu. Tereza Valchová, televize RTM. Xindl X v současné době absolvuje svou jarní koncertní šňůru, která se skládá z celkem 21 koncertů, z nichž 15 patří tuzemsku a 6 Slovensku. Celá tato koncertní šňůra doprovází příchod dalšího studiového alba Čecháček Made. Ondřej Ládek, známý hudebnímu světu jako Xindl X, v současné chvíli objíždí své příznivce s koncerty nazvanými Čecháček s kytarou na turné.
a v rámci své šňůry nezapomněl ani na Jablonec nad Nisou. Já tenhle týden vydávám novou desku Čecháček Made, která je tak trochu netradičně pojatá, protože já jsem v takový permanentní schizofrenii, buď to vystupuju s kapelou, nebo vystupuju sám jako písničkář s kytarou a chtěl jsem, aby se to odrazilo na téhle desce. Kromě toho, že tam je jedna celá deska nahraná s kapelou a s hostama, je tam ještě druhý CDčko, kde jsou ty stejné písničky nahrané jenom akusticky s kytarou. A protože je takhle udělaná ta deska, tak je k tomu tak udělaný i to turné. To znamená, že první půlku turné jsem si říkal, že odjedu fakt jenom jako písničkář, který zahraje kamarádům u táboráku nový písničky, co zrovna složil, který ještě nikdo nezná. Proto to turné jedem ještě jako před vydáním toho CDčka. A je to prostě spíš po menších klubech, jenom tak jako nablízko kontaktně, jenom s kytarou a jako host mi právě jezdí talentovaný písničkář Petr Luftner, kterýho jsem si nedávno objevil sám pro sebe a přijde mi super ty věci, co dělá. Jemu jsem řekl, Petře, pojď se mnou tohle turné a naštěstí souhlasil. No ze začátku jsem jako by byl zaměřený na ústeckou tématiku a písničky, ale potom, když Ondra mě pozval na to, že by se mohli jet tohleto turné, tak jsem si říkal, aha, to nebude tak lidi zajímat třeba v Moravském Krumlově, furt v Ústí, takže jsem začal dělat i nějaký takový témata o nezaměstnanosti, o tom, čím bych chtěl být. A teď jako, jsou to zážitky, ta poslední zážitek z jednoho turné, ne? Kdy jsem jako byl docela znervozněný jako předskokan, když tam přišel jeden pokerovaný a koukal na mě pět písniček, furt upřeně, tak říkal, nová písnička je přeskoka, no. Já chci být šnekem, malým šnekem, drstým kliděsem, co nesetkal se s vstekem. Druhá půlka turné potom bude úplný opak, budou to jenom tři koncerty, ale zase jako hodně velký a i s celou kapelou, i s hostama v Praze, v Brně a v Bratislavě, ale to až na podzim. A na co se na tomhle turné můžete těšit, tak doufám, že na moje písničky, i na ty starý, co už znáte, i na spoustu těch nových z nového CDčka. Samozřejmě se můžete těšit i na Petra Luftnera, který zahraje svoje písničky, zatím všechny, co má, všech asi pět nebo šest, třeba ještě nějakou připíše v průběhu turné, no a pak jsme naskoušeli takový blok věcí spolu. To je jako úplně pro mě asi největší zodpovědnost, když to spletu, hraju sám, spletu to jenom pro sebe, ale takhle jako když jedem s Ondrou, tak je to bomba, lidem se to líbí a já prostě na tom trávím ještě víc času než na těch svých, protože říkám sakra, nesmím to zkazit. Hrajeme to s Ondrou. No, jako zahrát si s Ksindlem se asi každému nepovede. Možná si to ještě ani neuvědomuju, ale vážím si toho. Vypadám si, jako bych měl aspoň 1,60 m. Všechno je tak, jak mám. To není muzik, mladý. To je nějakej fej, to je kolo, s ním nesmíš do autobusu. Ondřej Ládek alias Ksindl X patří k hudebním objevům posledních let. Vyhrál několik prestižních soutěží, jako jsou Zahrada, Porta či Inkubátor. Svůj hudební pseudonym si vypůjčil od jedné postavy z filmu Hollywood Ending. Jan Štol, televize RTM. Ze zpráv je to v tuto chvíli ode mne vše. Přeji vám krásný a pohodový den a brzy se budu těšit na viděnou.